překvapilo mě to. A řekla jsem si, proč ne, protože to je něco takového výjimečného nebo neobvyklého pro mě. A je to něco mimo moji zónu komfortu, tak jsem si řekla, že to zkusím. Proč jsem vycestovala do zahraničí? Protože mě baví poznávat svět. Chci vidět jiný kultury, jak se žije jinde. Chci se naučit jiný jazyk. Chci mít trošku takový jako větší rozhled, větší nadhled. A asi jenom ze zvědavosti. Podle toho, kde. A podle toho, v čem se chcete prosadit. Že? Ale v Americe to je víceméně takovej business, větší, je to takový serióznější. Jo, že? Tady je to takový, tady pojem umělce, jako umělec má takovej zvláštní auru kolem sebe. Je to někdo výjimečný, lidi si ho váží, protože něco umí, protože něco přináší. Je to takový katalyzátor společnosti vlastně. Že? A v Americe taky, ale je to vlastně symbol úspěšnosti jsou peníze. Jo? Což je taková jako věc, takže je to spíš o tom biznesu, asi jak se umí prosadit, jaký má marketing a za kolik prodává a tak. Tak já jsem vždycky byla, vlastně malovala figury a velký formáty, takže to vlastně pořád trvá, akorát k tomu přibylo zátěžší, krajina. Malinko teď do abstrakce, ale pořád to má ten konkrétní prvek. Pořád je tam něco konkrétního v tom. Nerada bych se nějak hodnotila, vlastně se pořád učím a je to takový proces, který není nikdy hotový. Pořád se učím, pořád studuju velký mistry, takže chodím nebo jezdím do těch světových galerií a tam zblízka se dívám na velký mistry. Že dneska už to skoro nikdo neumí, že to je. Chci dělat něco výjimečného, co dokáže málo kdo, což je například moje profese oleomalby, staré techniky, která právě navazuje na ty staré techniky a mě to hlavně baví. Je to o tom, že mě to baví hodně. Teď já jsem trošku pověrčivá, takže neříkám dopředu, co chystám, ale teď hodně tvořím. Teď. Mám vlastně několik kolekcí, na kterých pracuju zároveň. Protože ta technika je taková, že to vždycky musí prosknout hodně, než nemůžu každý den malovat, vlastně pracovat na té jedné malbě. No tak já nikdy nemaluju na výstavu. Vždycky maluju nějakou kolekci, kterou chci něco vytvořit. Takže ta výstava je vlastně až potom něco podružného, kde se to ukáže. Jo, takže v prvé řadě mě zajímá nějaký téma, který zpracovávám a to téma je třeba krajina, nebo zeď, nebo ty medvědi, co uvidíte. A, takže vlastně maluju v těch kolekcích takhle. No. Nevím, jestli to je to tréma, je to něco novýho, asi trému mám, protože jinak bych nebyla člověk, že jo, ale já si myslím, že to bude zajímavý. Těším se.